Čau, Luke. Mirečku, kamaráde, ahoj, můžeš mluvit? Můžu. Řeknu ti, minule doma to bylo výborný, s těma klukanama vyhrálo se a v neděli jdem zás. Ani nemluv. Moja mi vzala minule dres, mladej šálu, budu muset do fančopu, ale tak zás bude ten Andrák modřejší, že? No jasně, ty vole, modré není nikdy dost. Jo a vem mi prosím tě ve fanu 5 lístků, beru kámoše. SK Sigma Olomouc, FK Příbram. Neděle 20. dubna v 17 hodin.